Čau mým trasem, dneska je to mega special video břen, protože v dnešním videu si zahráme známou hru T-Rex Runner. Můžete to krásně vidět, jen kdyby to tady prostě reklamy prostě nezavazily, ale to je prostě asi novinka v tom, ale jo, doufám, že to vám dnešní video bude líbit, tak se do něho hoď like, taky odřízečka mě to ten má a jo, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, už jsme tady a jo, asi jdeme začít, jo, prostě to bych jí neodělal. Takže já se dám mezerník, já se začal reklamy, jo, krásně s bizdou a doufám, že dneska dáme nějaký velký rekord první, kdo dal milion a já se, že asi při milionu tam končí, když to tam všichni tak nějak ukončovali. Ok, jdeme asi tady do hry a nebo tady asi skákat, nevím, co bych asi předtím říkal, já bych vám asi mohl říkat všechny své plány, co tady máme. Já se, že když vychází video, tak už dávno asi vyšlo výprava a proč by to nedalo, mezerník nefunguje. Jo, mezerníku, funguj. Pojď první, skok, krása, kaktus, to je prostě klasika, asi možná spoustu lidí zná T-Rexa, jo, to je prostě klasika, jinak o novinky, udělali asi novinku, že jdeš nějaký přes portály a děláš nějaký nový věc, nevím co to je, ale to asi můžeme někdy zkusit, pokud asi někdy k konci, pokud byste tady úplně nudili, ale jak vidíme krásně, tady se skáká, jak geometr, jdeš, prostě nějak si to představ se, jenom je to pes huby a prostě krásně se tady černobíle s T-Rexem, tady skáčete jako na planině, doufám, že se třeba dostaneme k noci, protože asi byl můj největší rekord, prostě k noci, asi jsem největší rekord byl 3000. Možná 4000, nevím, možná ve škole jsme tak asi hráli, nevím. Já si to ještě úplně nepamatuju, já jsem to teď dlouho nehrál, tak prostě, jakož prostě T-Rex se úplně zapomínám. Už tady trošku zrychleme, už máme tady netopíra, konečně prvního, další netopíra. Asi podlízat nevím, jestli jde, a já doufám, že už vím, jak se to podlízá. Ale jo, tady krásně takhle přeskakujeme, je to úplně v chillu. A jinak lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, fakt jako dejte tady odběr řečkem, jo, už fakt jak bych chtěl do konce toho roku dát 1000 odběratů a doufám, že to dáme, protože to je můj asi největší sen, co jsem od začátku YouTube dal, krása. Máme tak krásných 800 skóre a já se zjistím, že asi tady můžeme krásně vyhrávat, doufám, že yes, kámo, za chvíli dáme 1000 skóre, tyjo, že bych to dneska dal, musím se dělat teda na hru, jo, máme 1000 skóre, já jsem dnes měl do skóre, já to už skoro nevidím, tyjo, je to úplně, připadá, že to úplně posouvá se úplně divně, ale jo, už máme to fakt tady hodně, už tady trošku, ne, to jsem měl podlízat, existuje podlízání, to zkusím. Jde podlízání, ok, tak já položím trošku dvě ruce, ok, takže jdeme asi nahoru a pojďme tady zase přeskákat klasicky, už vím, že existuje podlízání, co víš, jo a to jdu hned dolů, ok, chápu lidi, učím se, já jsem tady fakt dlouho nehrál a chápu, že když dám podlízání, tak hned půjdu dolů, ok, chápu, jdeme tady zase přeskákat klasicky, takhle prostě a takhle ne, dolů. Dolů, krása, to mě strašně baví. Ok, takže jdeme tady skákat klasicky. Jinak lidi, jak se máte, napište do komentářů, když myslím, že nikdo to neřekne, ale jo, já fakt strašně mě baví, když někomu neřeknu, jak se máš, jo, prostě klasika. Nevím, co teď o čem povídám. Jinak lidi, strašně děkuji za vaši podporu, za to, že dáte lajky, odběr s očkem, vlastně, že se dívám na kameru, fakt já se musím soustředit, ale děkuji za vaši podporu, že strašně lajkujete a že takhle jste honí. Krása, máme 500 skóre a jo, pozor, takhle podlezeme, krása, takhle jsem to už krásně pochopil, takže jo, jdeme skákat, tyjo, teď jsem myslel, že chcípnu, ale pozor, máme to tady více kaktusů, více děr. Hej, co to dělám, tyjo, řekl, křičím, ale máme ty krásný, už za chvíli dáme 1000 skor, že by se zase vrátili tam, kde jsme, že by se zase vraceli, protože máme kaktusy, tyjo, tak teď se lekl, že už chcípnul jsem, teď se se regulárně lekl, a jasně, že už jsme dělali konečně své skore, 1000 to bylo naše skore, teď už ho krásně předvíjáme, ale WTF, já se skočil úplně na tom stejném místě, jak minule, what, ok, lidi, teď to musíme překonáme svůj rekord, takže, pojďme, ty už je to strašně divný, že to je strašně pomalejší, fakt nejsem teď úplně zvyklý, to se pojde, jako kdyby se pojde slownul, jak v Minecraftu, ale jo, jdeme, pojďme, teď už strašně pomalý, ale teď už dáme, překonáme to své skóre, už to dáme, hop. Já jsem fakt místo skočení se dal dolů. Tyjo, lidi, fakt teď už to dáme, teď už to bude moje skoro, tohle bude můj height score. Zase je těžký si zvyknout, že to je pomalý, ach jo, to teď nenávidím. Lidi, máme tu problém, já se potřebuji fakt potřebuji posvědit, tyjo lidi, já tady můžu dát ruku pryč. Takhle pozor, let's go. To je rychlá akce, tyjo. Tyjo, já jsem se chtěl posvědit, ok, krása, pojďme pokračovat. Lidi, dáme 1000 skore, krása. Teď už prosím, až tam barneme na 1087 a tam zase, jo, let's go, dáme za chvíli toho score, high score, let's go, máme to, konečně jsem překonal své B. Ok, krása, teď už konečně zrychlíme, už fakt já už teď stíhám své oči úplně, mě úplně už rozpadají se, pojďme, 1300, teď už to pojedeme rychle, doufám, že už to dáme.
Pojď, pojď, pojďme, pojďme. Tady jsem krásně na poslední chvíli pokleslou těch netopirů je strašně úplně rická. Mě připadá, že když poklesnu, tak jsem úplně. A proč jsem neskočil? Já jsem místo skočení jsem dal šipku dolů. To si děláš, legraci, tak strašně ne. Strašná chyba, jo. Lidi, dávám tomu poslední pokus v dnešním videu a zase je to úplně těžší si tady zvyknout, že to je pomalý, ale teďkon tady tohle bude další high score. 1574 musíme dát výš. A tak lidi, prostě doporučuji vám třeba zahrát někdy T-Rexa, je to takový, když není ve finále, tak je to strašně dobrý, když prostě se chcete uklidnit a prostě už nic nechcete řešit, protože mě je to taky úplně taky uklidňující, jak spoustu her tady hrají a je fakt super se třeba takhle uvolnit, prostě skákat. Takhle si prostě lehnout, skákat si a nic neřešit. Krásných 1000 skore, pojďme, teď už to dáme. Už to začíná být rychlejší a rychlejší. Já už nechápu, jsem si na to trošku zvykl, ale už za chvíli zase přeskakujeme svůj skore. Už zase letí jak obrátky, ty jo, už skoro nestíhám. A několikrát byly chyby, protože jsem místo skoku dal dolů, ale teď už si myslím, že už teď už to dáme, teď už dáme klidně i noc. Už vím, že ten měsíc se přibližuje a že už za chvíli jdeme v noci. Pokud bychom to dali, tak bych byl strašně šťastný, protože jsem plánoval, že bych chtěl být někdy v noci. Pojďme, pojďme. Teď už to je trošku rychlejší, teď už skoro nestíhám. Ty jo, pomoc, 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 pojď, jdeme nahoru, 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 mal jsem dál dolů a jo, pojďme nahoru, nahoru. To si děláš legraci, ale jak to mohlo být? Hej, to si, skoro si mohlo být v noci, noc si myslím, že o 2000. Škoda, ale lidi, řekl jsem, že to je poslední pokus, takže doufám, že to dnešní special video líbilo, tak jsem to měl hodit like, taky odbrzečkem a jo, nic krásně a u dalšího videa a čus.